Nicméně cílem mojí prezentace, a ta je fakt vážná, mám dva cíle, posun vašeho paradigmatu myšlení. Za prvé, musíme začít s akcí hned, musí to začít každý podle toho, jak může. A za druhé bych vám určitě chtěl ukázat, že velké stromy můžou mít daleko větší roli, než si myslíte. Myslím, že můžu nazývat tady toho pána, jmenuje se William Mumo, je to profesor v Americe, nositel Nobelovy ceny a pět cyklů vedl IPCC panel, který vyhlásil takové období klimatické nouze, pardon, nouze je to, jsem nějak posunul obrázek. Podepsalo to 11 000 vědců po celém světě. A je to období, kdy jaké máte auto, ztrácí naprosto relevanci. Co děláte, kolik máte peněz, naprosto ztrácí relevanci. Dokonce jaké máte prsa, nebo jakou používáte kosmetiku, jestli bio, eko, nebo úplně tu masovou, naprosto ztrácí relevanci. Protože pokud toto bude pokračovat v trendu, který máme, tak nic nemá cenu. Apeluju na vás, zkuste prosím pomoci všem lidem, kteří tady sedí nebo kteří konají tady v téhle oblasti, aby dělali správně smysluplné věci. V podstatě dneska zažíváme opravdu nejvážnější krizi. Nejsou to války, není to zdražování, je to opravdu ten největší obrázek, který máme. Ale věřím zcela úplně ze své podstaty, že věda nám to může pomoci vyřešit. Viděli jsme tady z náznaky, že investuje se velmi mnoho do počítání, do výzkumu, do sezení, do konferencí, do brožur, do triček, ale to nic nezmění. Samozřejmě musíme uvažovat kombinaci více řešení. Třeba pánové Ernst & Young to naznačili velice dobře. Mám k tomu jeden problém, mám k tomu jednu připomínku. Četl jsem zprávy z Colorada, kde uveřejnili strašně bombastickou zprávu, že mimo jiné stát investuje do carbon capture technologie, to znamená ukládání uhlíku z výrobního procesu. Tento zařízení na té továrně pro výrobu syntetického benzínu bude stát 150 milionů dolarů, bude hotové za 2-3 roky a jeho roční kapacita je 35 tisíc tun. Jenom pro vaši informaci, 35 tisíc tun sekvestrovaného uhlíku je kapacita stromů v menším městě. Pokud to budeme dělat správně, může být ta kapacita dvojnásobná, trojnásobná. A jak jsem říkal, každý musí zahájit nějakou akci. Pro mě je to opravdu velice osobní příběh, protože mě se blíží 50, nemám žádné děti. V podstatě jsem pronajal můj mozek této záležitosti zadarmo. A myslím si, že vám můžu demonstrovat, jak to může fungovat. V roce 2016 jsme ještě jako zahradníci s manželkou přivezli do České republiky a na Slovensku zavlažovací vaky k nově vysazeným stromům. Setkali jsme se strašně negativní reakcí, mnohdy, někteří nevěděli. Začalo se to používat na ministerstvu životního prostředí České republiky nám řekli, my máme v projektech výsadby po roce ztráty i 80%. Já jsem říkal, tak to změňte, zkuste používat tady toto technologii. Když se to používá správně, můžeme ty ztráty mít 0, 1%. Když si spočítáte, kolik vyprodukuje výsadba stromu uhlíkovou stopu, je to nesmírný příspěvek pouze jedním malým, malou investicí. Ale už v roce 2017 jsme začali mít my osobní problém.
Máme velký pozemek, na tom jsou velký stromy, jsme blízko lesa, tam byl kůrovec. A já jsem vysadil v roce 2015-14 nějaké stromy na tom pozemku taky, protože ještě tam bylo místo. Je strašný problém je vypěstovat. Ještě horší problém je vypěstovat je ve městech. Nevím, jestli jste všichni z Banské Bystrice, já jsem tady poprvé v životě, viděl jsem Štefánikovo nábřeží. Tady nemáte jenom pomník SNP, nebo památník SNP, tady máte památník výsadby stromů ve městech. Dneska je to nesmírně obtížné vypěstovat, protože jak jsme prodávali ty zavlažovací vaky, tak jsme mluvili s těma městama, žili jsme s těmi projekty, sdíleli jsme jejich obavy. A řeknu to velice krátce. Dneska je velký problém vypěstovat velký strom, který teďka vidíte ve městech. Je to nesmírně drahé. Je to možné, ale je to nesmírně drahé. Změní se struktura druhová, za prvé. Za druhé, nás to bude stát opravdu hodně peněz. Proto si myslím, že je docela výhodné pro celou společnost zachovat velké stromy, zejména ve městech. Chtěli jsme přivést nějakou technologii. Uvědomte si, že jsme dva obyčejní lidi, v podstatě zahradníci s manželkou, kteří sedí někde ve vesnici. Jo? Přišla korona, všichni nadávali. My jsme chtěli dovést ze světa nějakou technologii, jak bychom ty velké stromy u nás na zahradě mohli zachránit, případně nabídnout to našim klientům. Žádná taková technologie neexistovala v roce 2018. My jsme ji vyvinuli, my jsme ji patentovali, my jsme vyvinuli metodologii a teďka ji aplikujeme. Vy máte to obrovské štěstí, že v Košicích se našli politikové, kteří tomu pomohli. Protože když je sucho, tak lidi chtějí stromy zalít, protože si myslí, že to pomůže. Ono to pomůže, ale musí to být správně. Nebudu toto rozebírat, když budete mít zájem, zeptejte se mě. Je to adaptované do slovenštiny, protože ti odvážní lidi v těch Košicích se setkali s poměrně i negativními reakcemi. Ve chvíli, kdy jsem to vysvětlil tady tímto způsobem, proč a jak, aby nám nespadly ty stromy, tak jako v tom Salt Lake City, tak to pochopili. To je taky jedna ze změn, kterou můžete udělat. Já řekl bych, nejsem nějaký strašně chytrý, ale každý musíme využít ty svoje schopnosti, které máme. Toto je jedna z nich, ta moje. A proto vědci jsou ze mě úplně na prášky, protože já jsem se zeptal poměrně hodně lidí z vědeckého světa. Můžete mi říct, kolik stromů musím vysadit, abych nahradil jeden velký? Protože to byla přesně ta otázka, kterou ty lidi řeší. Jo, oni chceme vysadit nějaký stromy, protože to je politicky strašně fajn, tak pokácíme někde nějaký velký stromy a vysadíme tam nový, jedna ku jedné. A myslíš si, že to pomůže. Nikdy to nevyjde. Moc lidí se mnou ze začátku nechtělo bavit, ale právě tým profesora Mumova byl tak hodný a z Ameriky mi odpověděl. V podstatě jsme to s tím způsobem vyřešili. A tohle je výsledek. Jeho kolega Bob Leverett, který je expert na počítání mimo jiné uhlíku ve stromech, mi spočítal, kolik musím vysadit nově vysazených stromů, abych nahradil jeden velký. A podívejte se, toto jsou stromy, které vysázíte ve městech zhruba plus minus. Toto je průměr kmene, výška, věk. To jsou ty třeba z toho nábřeží. Pokud ten původní strom spálíte, musíte to číslo zdvojnásobit. Pokud započítáte ztráty, tím třeba, že ty stromy uschnou a nezapočítáváme tam pozor ani žádnou uhlíkovou stopu výsadby, tak se klidně dostanete na 10 000 stromů za jeden velký strom.
Neslyším žádný údiv. Doufám, že prostě jenom proto, že nemáte slova pro to. Toto je informace, která je nesmírně podstatná, protože je velmi důležité sázet stromy, ale ten jejich efekt bude za 30 let. Uvidíte dál, pokud přežijou. Dobře, tohle se týká uskladněného uhlíku v těch tkáních toho stromu, v listech, ve větvích, v kmeni a v kořenech. Děkuju kolegovi. Co se týká roční sekvestrace uhlíku, to znamená, kolik ten jedinec nasaje a uloží ve svých tkáních CO2 za jeden rok, tam můžeme říct, že ta bilance je poměrně jako kdyby příznivější k těm nově vysazeným stromům, pokud rostou, jako jsou modely z lesa, což se nám ale bohužel neděje. To znamená, když to řeknu jenom velice krátce, ten velký strom nám je schopno nahradit zhruba 80 nově vysazených dubů ve věku těch 7 let. Jo? Ale předpokládáme, že rostou skoro půl metru na výšku a že rostou, dejme tomu, 4-5 mm na kmeni, což není pravda. Naopak, když, já to nemám na slajdu, se omlouvám, v podstatě ten velký strom je schopný sekvestrovat průměrně 250 kg CO2 ročně. Když se mu daří dobře, když přiroste na tom kmeni o trošku víc, myslím o 2 mm víc, a co se týká výšky o pár centimetrů výš, ta kapacita je tak extrémně velká, že se dostanete i na tunu CO2 za jeden rok. A to už stojí za to. 150 milionů versus 35 tisíc stromů. Plus další ekobenefity. Chápu, musíme to kombinovat. OK. Tady potom teda, když dostanete tu prezentaci, tak tady máte ty čísla nějak trošičku, jako kdyby podrobněji s tím, že mnoho informací je právě na našich stránkách trip.com. Může jich být víc, zkuste se mě třeba ptát, když budete chtít získat víc informací, protože nestihnu to všechno říct, ale vy jste zřejmě lidi, kteří mi to můžou pomoci říct. OK? Tady máte úplně přesně ty informace o tom, jak malý, velký stromy ukládají uhlík. V podstatě celý ten můj maraton spustila informace o poměrně nové studii, která vyšla před 2 lety. Spoluautor byl právě William Mumo a bylo tam napsáno, v lese, kde spočítali, změřili přesně 600 000 stromů na několika různých plochách po celé Americe, zjistili, že 43% uhlíku je uložené v 1% stromu, těch největších. To je opravdu ten nástroj, který máme okamžitě, zadarmo, nejvýkonnější. Dokonce tam měli odhady, že 50% uhlíku uloženého ve stromech je v 1% největších stromů. To je fajn. Na druhé straně víme, že životnost stromů ve městech je velmi malá. I v Čechách, v Belgii, v Německu a předpokládám, že i na Slovensku, někdy jsem mluvil na konferenci, že města plánují výsadbu na 20 let, pak to vymění. Myslím si, že tady máte daleko povolanějšího člověka, kdy Jarda Kolařík je specialista evropský na arboristiku, ten to bude znát tady tyhle ty praktiky. Když mluvíte se školkařema, všude možně, řekají, přijde za mnou město, že chtějí výsadbu stromu, nebo prostě, aby přežili ty stromy 20 let, pak je vyměnějí. Zrůdné. Proč? Protože existuje jedna taková velmi specifická studie, která je ještě mírná. Mírná je v tom, jak počítá uhlíkovou stopu nově vysazeného stromu ve městě. Každopádně v Chicagu spočítali, že ta uhlíková stopa nově vysazeného stromu je tak velká a následné péče, že my vlastně té uhlíkové neutrality nejsme schopni dosáhnout.
A to jenom řeknu, že tady v této studii se uvažovalo o dopravě sazenic 82 kilometrů. U nás v Čechách nemáme problém, protože nejsou stromy, tak nemáme problém dovést stromy z Itálie, duby třeba, z Maďarska, z Holandska, protože sázet stromy je fancy. Někdy třeba potom mimo si můžeme popovídat, co to spustilo, ty sázecí iniciativy, jak se na to dívá ten autor, který bohužel nechtě to spustil, a co se dá dělat. Ale prosím vás, sázejte i stromy, protože ty zase budeme potřebovat potom v budoucnu. Problém je, že my teďka climate emergency musíme vyřešit v nějakých 30 letech. A to prostě nejsme schopni udělat s výsadbama stromů. Například další můj kolega Jeremy Barrell, který je prostě arborista slavný ve Velké Británii, udělal graf, který ukazuje, máte to tam vysvětlené, potom se na to můžete podívat, kdy by měly být, nebo jak dlouho by měly stromy ve městě přežít, aby dodali maximum svých ekosystémových služeb. Tady na tom příkladu mu to vychází zhruba na 260 let. Jo, oproti těm 20. Takže já jsem si to označil jako nejdůležitější, abych to teda nezapomněl. Výsadba stromů je důležitá, ale nevyřeší náš problém. Další, a to vlastně uvidíte na tom našem webu, když byste měli vysadit 3000 stromů za jeden pokácený, tak toho nejste schopni, protože v tom městě to prostě tam nenarvete. Takže co se děje? Tak jak říkal pan profesor, stromy, náhradní výsadba se vysadí jedna ku jedné za město, bez následné péče, kterou Jarda tady potom jako vám úplně přesně řekne. A tím je to považováno za vyřešené. Je to kontraproduktivní. Zkuste být lepší, než doposud byli ti, se kterými jsem se setkal. Doufám, že tady určitě ta naděje je. Navíc se sází malé kultivary. A jelikož ekosystémové služby, jejich podmnožinou je i sekvestrace uhlíku, jsou přímo závislé, z drtivé většině, přímo závislé na biomase stromu a jeho růstu. Čím ten strom víc roste, tím víc ukládá uhlíku. A vy tam vysadíte takzvané lízátko, což je v podstatě prostě malokorunný strom, protože aby nepadalo listí, aby nepadala medovice, aby to nestínilo v nejnižších patrech, aby se nám to vlezlo mezi sítě. Těch důvodů je 10 000, ale prostě ten výsledek je jeden. Máte 300letej dub nebo lípu někde u zámeckého parku a naproti u Lidlu máte malokorunné stromy. To je průšvih, který by stálo za to nějakým způsobem změnit. Proto jsme založili naši organizaci, protože lidi asi nerozumí těm informacím, kterým jim takhle říkám. Nevím, jestli mi pomůžete, abych to říkal ještě nějak trošku srozumitelněji. Ale asi nejlepší způsob, jak hovořit k lidem, je přes peníze. A nějak mi určitě v tom pomůže. Protože víte, co je problém? Vy jste uváděli Gold Standard, vy jste uváděli Veru a vy určitě znáte ty dokumenty. To byste, laici, kteří se v tom nepohybujete, byste nevěřili, kolik 10 000 stran jí bylo popsáno proto, aby se bojovalo s klimatickou změnou. Ale ten výsledek je naprosto nula, za prvé. Za druhé, firmy chtějí certifikované projekty, OK, chápu to, aby byly kryté vůči akcionářům. Na druhé straně to je nesmírná bariéra vstupu do odvětví, protože ta certifikace stojí vám bilion. Nehledě na to, že to nikdo není schopný udělat. Nehledě na to, že třeba Spojené národy a jejich programy, certifikace nebo prostě ano, popisy programů, jsou opravdu 10 000 stran.
OK. Tohle jsou klíčové osoby, které doufám, že pro vás zachrání, nebo vaší pomocí zachrání velké stromy ve městech. Vy máte v podstatě tady teďka poslední rok možná. Jestli chcete vědět víc o tom, jak ten strom přežívá v tom městě, tady v tomhle horku, on třeba možná přežije, teďka mu spadnou listy, přežije do příštího roku, příští rok nějaký uschnou, další uschnou za 5 let nebo za 3 roky. Ten stres se kumuluje. Je strašně zajímavý obor, bohužel na to nemáme ten prostor, ale možná už chápete, že se nám vyplatí i finančně, i kulturně, i prostě zdravotně ten velký strom v tom městě zachovat. Ty technologie máme, jde o ten posun paradigmatu a si to uvědomit a začít hned, fakt jako hned. Máme dokonce vědeckou radu, která je z velice renovovaných institucí a která dohlíží na to, aby naše činnost byla nejenom transparentní, ale naprosto ověřená. A v podstatě naší vizí je zachování stávajících vzrostlých stromů a senescentních stromů ve městech a podpora jejich ekosystémových služeb. To je to, co potřebujete, protože když je nebudete mít, tak jakou značku parfému používáte, opravdu není relevantní. Nebo nebude. A to je asi závěr. Děkuji. Takže dámy a pánové, já moc děkuji za pozvání, moc děkuji za ty předchozí příspěvky. Ten můj bude možná víc v detailu, více ponoříme do nějaké hloubky, trošku technikálí. Já ale na druhou stranu jsem docela jistý, že pokud nebudeme řešit ty technikálie, tak vlastně ani ta politická rozhodnutí nebo takové ty jako širší, řekněme, úvahy nebudou úplně mít smysl. Nejdřív se chci trošičku omluvit, ale upřesnit. Prosím vás, moje přednáška není míněna na to, aby vás odrazovala od výsadeb stromu. Není. Jo. Na druhou stranu, výsadby jako takové, víte, že když řekneme upravme krajinu, tak první, co běžného člověka napadne, tak vysadíme strom. Je to relativně dobře, ale prosím vás, výsadbou stromů všechno začíná. Nekončí. Já nemám rád paralely mezi stromy a lidmi, ale jednu si dovolím. Výsadba stromů jako splození dítěte. Já chápu, že plození dětí pro spoustu lidí je velmi atraktivní, každý se tomu chce věnovat, ale prosím vás, tím to pouze začíná. Protože všechny ty náklady, všechny ty problémy nastanou potom, aby z toho člověka něco bylo, aby začal plnit ty funkce, které teda po něm chceme. A z téhle logiky, prosím vás, já opravdu nedokážu odpovědět na otázku, jestli ten, kdo vysadí 50 stromů, je lepší ekolog, než ten, který vysadí 1 000 000 stromů. Řekněte mi, jestli je lepší otec ten, kdo má 3 děti nebo 30 dětí. A prosím vás, tohle, jako omlouvám se teda za tu paralelu, která samozřejmě trošku kulhá, ale uvědomme si to, že výsadba stromů je něco, je to závazek. A my pokud přehlédneme to, že výsadba stromů prostě pouze začíná nějaký proces a nebudeme v něm pokračovat, tak nejenom, že mrháme financemi a mrháme časem, ale my přenášíme břímě, naprosto neřešitelné břímě, na naše děti a vnuky, pokud se toho dožijou samozřejmě. Takže prosím vás, rozhodování o tom, kolik, kde a jak budeme sázet stromy a hlavně, jak se o ně budeme starat, je naprosto klíčové k tomu, aby jsme vůbec byli schopni nějakým způsobem se vyboxovat s budoucností naší krajiny, našich měst. Možná byste řekli, že je to nějaká divně udělaná studna, ale prosím vás, tohle to je připravené místo pro výsadbu stromu. Jako rozlídněte se kolem sebe, jakým způsobem se umisťují stromy. Jaké stromy vlastně do té krajiny dostáváme? Jak vypadá kvalita rostlinného materiálu? A tady zase se nechci prosím vás nějak jako navážet do lidí, kteří to myslí dobře s tou výsadbou stromů, ale prosím vás, strom, do kterého hodláme investovat tyhle finance, tak musí mít odpovídající kvalitu. A pokud ji nemá, tak je nesmysl ho vysazovat, protože já vysadím něco, do čeho budu muset dát 10x tolik peněz následně. To je prostě úplně nesmyslná logika. Takže pokud nebudu věnovat pozornost celému tomu spektru těch problémů, pokud to nebude odborně podchycené, ten akt výsadby, tak byť to ti lidé můžou myslet dobře a dělají to ze srdce, je to úplně na nic a bylo by lepší, kdyby se dělali doma u televize. A
ten rozdíl mezi dobře a špatně vysazeným strojem může být opravdu pro běžného člověka úplně nepodstatný. Například tohle místo. Strom se vysadil o trošku níž. A co? Tak on se s tím nějak vypořádá. To zase nevypořádá. Strom, který se takzvaně utopí, čili vysadí se ten jeho kořenový krček příliš hluboko, znamená, že ten strom prostě nebude schopný adaptovat svůj kořenový systém na nové stanoviště a odumře. Tohle je lokalita, kde bylo vysazených 85 stromů. 85 stromů chcíplo. Protože byly vysazené o 10 cm prostě níž do jako podpůdu. Kvalita rostlinného materiálu. Prosím vás, nechci teď, nebo abych trošku zaměřil ten svůj příspěvek, nechci se bavit o ovocných dřevinách. Teď se bavíme o okrasných dřevinách, od kterých očekáváme těch 100 let existence, prostě ty velké koruny a teda a teda. Tyhle stromy vysazovat v téhle kvalitě, prosím vás, jako ano, můžeme je vysévat. Souhlasím s tím, ale prosím vás, asi chápete, že ta logika a veškeré další procesy, bavíme se v podstatě o nějakém lesnickém přístupu, nikoli prostě výsadby konkrétních stromů. Ale pokud vysazuju konkrétní strom na konkrétní místo, tak znovu opakuju, ta sazenice prostě musí mít určitou kvalitu, musí mít prostě schopnost na tom místě v nějaké dohledné době se adaptovat. Prosím vás, nebojuju tady za výsadbu nějakých extrémně velkých stromů, zase mě špatně nepochopte, protože školky teda úplně nejsou tím nejlepším prostředím pro správnou výchovu stromů. Jo? Takže řekněme, ta kategorie 10, 12, 12, 14, dobře 14, 16 cm bych řekl, že je taková ta hraniční pro to, co bychom do těch měst a do té krajiny chtěli dostávat, ale už jsou to stromy nějakým způsobem připravené na tu přesadbu a schopné pravděpodobně tedy adaptovat ten svůj kořenový systém. Vysadíme strom, který přišel v kontejneru. Možná trošku přehlídneme, že se mu tam nějak jako stáčí kořenový systém. Nemusí to vůbec znamenat, že ten strom se neujme, on se ujme. Ale za pár let se stane tohle. Prostě ty kořeny, pokud se jednou stočí, tak oni nemají nástroj se vyrovnat. Oni pořád budou rotovat. A následně v podstatě jejda, oni se nám ty stromy prostě začínají vyvracet. Proč? Další věc, prosím vás, která je velmi, velmi důležitá. Uvědomme si, že vysazujeme skutečně systémem finální strom na finální místo. Takže prosím vás, vysazuju lípu, tak se běžte podívat do parku, podívejte si, jak vypadá lípa a představte si ji na nové lokalitě. Já chápu, že to může znít jako stupidně, ale prosím vás, jako informace, že stromy rostou, je tak neuvěřitelně překvapivá pro 90% populace. Rostomilé smrčky pod oknama baráku. Že? A on najednou, jo? Víte co, to jsou věci, které jako člověk opravdu jako žasne. Jo? Ale prosím vás, výsadby tohoto typu si uvědomte, že jsou naprosto nesmyslné. Na téhle ploše, kdyby byl jeden strom, je to až, je to úplně v pohodě. A úplně ho vyplní. Není tam důvod pro dalších 8. Ale prosím vás, to je přesně zase ta logika, pokud je někdo tlačený, ano, a teď tady musím vysadit prostě 100 000 stromů kam, že jo, tak to teda narveme tady. Tak prosím vás, to je přesně to špatně, co se nesmí stát. Prosím vás, nejsme účetní, nejsme kontrolovaní tím, kolik těch stromů, ale jaký bude výsledek, jaké ty stromy tam budou existovat a že tam budou existovat pro naše vnuky. To je to rozhodovací kritérium. Takže kvantita opravdu není řešení. Ty velikosti, jo, představa, že teda vysadím strom a jejda, on mi začne potom překážet. Tak prosím vás, to opět vyplývá z toho, jako já na tu lokalitu dávám strom nějaké velikosti, dané taxonem. Takže ano, můžu tam dát hloch. Dobře, bude malej, ale bude tam něco. Ale jestli se rozhodnu tam dát javor, tak prosím vás, 10 metrů od toho stromu nesmí být nic, protože ten barák mi ten javor odtlačí. Jo? A já už to vidím dneska. Takže jestli mi někdo špatně vysadí strom, tak já v podstatě jako odborník jsem povinen buď pokácet, anebo přesadit, než mi začne škodit. A to prosím vás říkám z pozice člověka, kterým stromy se fakt dlouhodobě zabývá a fakt je má rád. Jo. Ale prostě ty stromy musí mít nějakou logiku existence v nějaké koakci s těmi okolními strukturami a s našimi potřebami. Takže prosím vás, tohle vás čeká jako rodiče nového stromu. A s tímhle se prosím vás smířte, že to je vaše odpovědnost. Jo. A samozřejmě začínám tou zálivkou, moc děkuju za ten příspěvek, protože to samozřejmě je alfa a omega toho, jestli vůbec můžu ten strom na dané lokalitě umístit. A prosím vás, tady si všimněte jedné věci, která z té naší praxe, nevím proč, ale v tom historickém vývoji nějak vymizela, a to je zálivková mísa. Podívejte se, v těch prvních 2 letech ten strom nemá kořenový systém vyvinutý daleko, takže já, když tam postříkám půdu kolem, tak pro ten strom je to úplně na nic, protože on dál od toho svého kmínku nemá kořeny.
Takže on potřebuje, aby ta zálivková voda mu pomalu zapenetrovala nad kořenový val. Takže já musím vytvořit ten zemní val, který mi tam tu vodu dlouhodobě po dobu třeba hodiny udrží, aby mi postupně zasákla. Jestli tohle neudělám, tak můžu tam těch zálivek lít prostě od rána do večera a tomu stromu budou úplně na nic, protože se k němu nedostanou. Samozřejmě můžeme využívat technické prostředky, padly tady už ty pytle, jsou nějaké umělé bazénky, můžete používat celou řadu, ale prosím vás, ta zálivka je alfa omega. A prosím vás, zálivka, když si představíme, co to znamená, tak já jsem tady zmiňoval ten obvod kmínku 12, 14, 14, 16, prosím vás, zálivková dávka 60 litrů. Vana. Jo. A těch zálivek by mělo být 8 až 10 v rámci první sezóny v počasí, které máme dnes. Tak teď si jenom uvědomte, co jenom tenhle parametr znamená. A skutečně prostě ty místa, kde skutečně probíhá ta zálivka tak, jak by měla být, tak by opravdu řekl, že se tady spočítá na prstech jedné ruky. Jako. Další věc je řez. A ten je potřeba rozdělit na dvě takové fáze. Vůbec se nechci prostě zapadat do detailu, ale v těch prvních letech si uvědomte, že ta koruna je takzvaně dočasná. Je to koruna ve výšce, která zmizí. Já prostě kolem toho stromu potřebuji chodit, potřebuji jezdit, takže ty spodní větve, ty tam prostě nemůžou zůstat. Takže v těch prvních letech já v podstatě jenom a pouze potřebuji zajišťovat funkci toho vrcholového výhonu, aby ten strom měl kam odrůstat. Nesmím ho redukovat, jo, protože jinak jsem šílenec, protože jdu úplně vlastně proti logice existence toho stromu. Ale všechny tyhle větve mi zmizí až do úrovně nějakých 2,5-4,5 metru podle toho, jestli tam budu chodit, nebo jestli mi tam bude jezdit auto nebo traktor. To se týká samozřejmě i krajiny. Jo. Takže ten první typ řezu, ten řekněme ten výchovný v tom vlastním slova smyslu v rámci té dočasné koruny, tak je zaměřený jednak na to, aby jsem odstraňoval tzv. Výmlatky. Že jo? Takže tady třeba vidíte okrasnou třešeň, kde mi podrostla podnož a pokud ji neodstraním, tak tam budu mít ptačku, že jo? Budu tam mít normální třešeň. Tady si všimněte strom, který byl vysazený tam na hřišti, takže předpokládám, že tam pod tím aspoň ty děcka budou mět chodit. Jo? Bez vylišeného terminálu koruna je prostě keř, je to změť. Tenhle strom je vůbec otázka, jestli ještě dneska vůbec jsme schopni ho řezem k něčemu přimět. Jo? Možná z hlediska efektivity je to strom, který by měl být odstraněný a vysazený znova. Více výhonu. Jo? To je docela častý problém, protože my potřebujeme, aby ten strom v tom mládí odrůstal za jedním terminálem, aby by prostě se dostal dostatečně rychle do nějaké té výšky. Pokud těch terminálů má víc, znamená to, že tam budují nějaké nestabilní větvení a budou si problémy. Naprosto hrozná tendence, kterou teda, omlouvám se, ale často dělají zahradníci ovocnáři, protože jsou zvyklí na to, že ty jabloně někde redukujou, že nějakou kotlovitou korunu. Takže prosím vás, jestli vám někdo uřízne terminál u velkokoruného stromu, tak prostě ho pražte přes ruce. Jako. Protože to je to nejhorší, co tomu stromu může spáchat v těch prvních letech, protože mu zabraňuje v té tendenci toho, co my po něm chceme, aby prostě rost nahoru. Že? Jo. Takže redukce terminálu je prostě strašná věc, jo, a na neštěstí teda jako ti, kdo teda úplně nerozlišují mezi tím, jestli pořádává jabloň nebo lípu, tak to dělají poměrně často. Můžou to samozřejmě způsobit třeba i dravci. Tady teda si všimněte, že realizátor už si zapamatoval, že má nechat terminál, což je dobrá zpráva. Jo. Špatná zpráva je, že prostě všechno ostatní vám takhle odrbe. A výsledkem je, že úplně vlastně zase potlačí tu architekturu té koruny a strašně si přidělá práci, protože z každého tohohle místa vám příští rok vyrazí štětička nový výhonu. Takže on místo toho, aby v tom řezu udělal krok dopředu, tak udělal dva kroky zpátky. Protože vy u tohohle stromu budete potřebovat dvakrát takovou intenzitu následné péče, abyste z té koruny teda dostali to, co potřebujete. Možná taková se může zdát jako maličkost, prostě kotvení stromu. Jo, jednak teda musím říct, že lidi jsou neuvěřitelně kreativní v tom, jak kotvit stromy. Jo, prosím vás, má to svoje jako zásady a tohle bychom nechtěli vidět. Jo, ale prosím vás, už jenom taková fakt relativně maličkost, že nějaké auto nebo prostě něco se nepovede a prostě ty kůly se začnou kolem toho stromu hýbat, znamená, že ten strom to dokáže během několika týdnů zlikvidovat. Takže prosím vás, my nutně potřebujeme nejenom prostě u těch stromů definovaný plán péče, ale i běžnou kontrolu. Čili, že jednou za čas prostě kolem těch stromů se někdo prostě otočí. Protože asi si dokážete představit, že když už ten strom se ujme, tak potom, aby ho zlikvidovalo to, že se mi omlátí prostě okul, nebo že mi tam zaroste prostě ten úvaz, tak to je prostě hřích.
Úprava sadbové mísy může zase vypadat jako relativně jako maličkost, tak jsme tam nasypali mulč, ono to nějak bude fungovat. Ale zase to není pravda, protože ta tráva kolem toho stromu, takhle musím teda zdůraznit, že výborné je, že se použila mulč. Paráda, prosím vás, to je strašně důležitá věc, i zamezení té evaporace, prostě je to i to hospodaření s vodou, je to určitě dobrý krok. Ale na druhou stranu i tohle je potřeba doplňovat, i to je potřeba prostě nějakým způsobem upravovat, protože ta tráva je velmi efektivním konkurentem u toho stromu pro vlastně soutěž o vodu. Takže ten travní drn, ten strom prostě vám je schopný v těch prvních letech, kdy on je opravdu ve velikém šoku a ve velkém prostě na hraně vlastně toho svého existenčního, těch svých existenčních možností, tak je schopná ho udolat. To tvrzení, že strom roste, ono opravdu zkuste si to v té hlavě nechat a zkuste, když budete kolem těch výsadeb chodit, tak si odpovězte na otázku, jestli ten strom může dorůst dospělosti. A budete překvapený, jaké procento stromů ve městě a nejen ve městě, i v té krajině je vysazované, takže naprosto jednoznačně nemůžou. Nemůžou prostě dorůst dospělosti. Jo. Tady to vidíte jako úplně jednoznačně. Ochrana kmene. Jo. Pokud se dojde k poškození kmene, ať je to korní spála, ať je to poškození zvěří, ať jsou to prostě jakékoliv další vlivy, tak následně způsobí to, že i když ten strom přežije, tak vlastně v tom kmeni se objeví vlastně novotvary a defekty, které můžou způsobit následně statické selhání. Takže my potřebujeme ten strom chránit. Jednak proti korní spále, ať už nátěry, samozřejmě rohožemi, celá řada prostě funkčních materiálů. Potřebujeme ho v krajině chránit proti zvěři, okus, ohryz, zásadní. Jsou to i ty borci s těma sekačkama. A tady právě třeba to používání té mulči a těch věcí jako je velkým přínosem, protože samozřejmě, když tam neproste tráva, tak tam nemají co dělat. Jo. Takže ochrana kmene. Vandalismus. Jo. Víte co, já bych řekl, že velká část těch problémů, které tady i dneska padly, je vlastně o tom, že my potřebujeme ty věci lépe prezentovat. Jo, pokud ty lidi to budou brát jako újmu, že tam ten strom je, no tak zapomeňte na to, že je tam udržíme. Choroby škůdci. Jo, ty stromy samozřejmě prostě nás v těch prvních letech jsou ve velmi vlastně vyhrocené situaci, protože pro strom přesun na nové stanoviště je něco, co absolutně nezná. Jo, a samozřejmě choroby třeba asimilačního aparátu, které u dospělých stromů bychom řekli, že jo, on se s tím vypořádá, tak u nově vysazených stromů to tak vůbec nemusí být. Co se týče vlastně, já už jsem tady tím řezem vlastně pokryl, řekněme, takovou tu první fázi té dočasné koruny a teď se vlastně dostáváme do fázy, kdy už ten strom tedy vyroste nad nějakou úroveň toho průchozího profilu a už vlastně tvarujeme tu jeho finální korunu. A tam si opět musíme jako uvědomit to, že ty větve nemizí přirozeně, oni pouze tloustnou. Takže já pokud vlastně tady vynechám vlastně ten řez, takže tady se mi vytvoří kosterní větve. Je to lípa, takže tyhle kosterní větve se mi logicky vahou budou převažovat dolů. Takže tenhle strom mi za 20-30 let klidně je schopný prostě tu cestu zarůst. A pokud já si toho všimnu za těch 20-30 let, tak mu na kmeni udělám takovéhle rány a ten strom zničím. Jo. Takže prosím vás, jenom teda bych vás rád nasměroval na to, že existují standardy, existují příručky, existuje prostě celá řada školení, existuje prostě mraky oborového know-how. Padlo tady vlastně ta evidence stromu, ale prosím vás, jenom teda chci upozornit, že to se úplně v Čechách moc nepovedlo, protože ten portál eviduje lokality s výsadbou stromu, nikoli jednotlivé vysazené stromy. A jestli se dozvíte, že v Bratislavě vysadili 2000 stromů, tak je informace krávě úplně na nic. Protože v Bratislavě opravdu nebudete hledat 2000 stromů. Vy potřebujete přesnou lokalitu, kde, kdo, kdy vysadil strom a to vám umožňuje následnou kontrolní činnost. Nikoli tečka v mapě, jo, jako nějaká široká. Takže když tak se podívejte, portál stromy pod kontrolou SK, volně přístupný, zdarma, můžete tam evidovat stromy a je to prostě adresné a konkrétní. Poslední věc, abych nezdržoval, teď vlastně na konci augusta, na konci srpna, proběhne v Průhonicích konference, která je zdarma, bude to v angličtině. My jsme ukončili tříletý projekt tvorby evropských arboristických standardů a jeden z těch zásadních je evropský standard výsadby stromů. Takže konečně jsme se teda shodli v rámci Evropské arboristické obce, 12 zemí zastoupených, je to opravdu jako výsledek velmi, velmi intenzivní práce. Kdo chcete, přijďte se podívat, jsou tam ještě pořád volná místa, pouze se registrujete, konference je zdarma v rámci projektu a pevně doufám, že by mohla teda trošku pomoct právě v takovém té volbě, co jsou ta
kritéria, co jsou ty rozhodující mechanismy, aby nám ty výsadby mohly fungovat. Děkuji za pozornost.